Milé dámy, vážení pánové, velmi vám všem děkuji za milé pozvání a dovolte mi nastínit, respektive pokusím se o takový můstek od pana Macháčka k mému tématu. Na celém hlavním jsem měl příležitost hovořit zhruba 4 měsíce před jeho smrtí. Natáčeli jsme jeho vyprávění, jeho vzpomínky a skončili jsme že někdy v roce 1960, takže jsme vlastně stěžení část jeho vyprávění, takže ta stěžení část jeho vyprávění se týkala dětství. Řekl bych, že právě tato část jeho vzpomínek je vlastně dosud málo známá a dokonce bych řekl, že jistým způsobem Václava Havla jaksi předurčila této úžasné roli, kterou Václav Havel sehrál v dějinách světa. Snad jedna takový moment, malý moment, že ta Václav Havel studoval po Vybradskou školu. To byla průměčná škola, určená a budu mluvit víc na vás. Tak Václav Havel studoval, když byl malý, školu v Poděbradech. Ta škola byla určená hned po válce, především pro jednak majetné a jednak pro děti od bojáků. Takže do třídy o ročník níž chodili Josef a Ctirad Mašinovi, protože chodil Václav Havel. Tato škola tedy jistým způsobem pro Čechy představuje jistý obraz dvou modelů, dvou příběhů, které se do jisté míry, aspoň jak já to vnímám, doplní. Traduje se jistá historka, kterou tuším vypustil některý z Mašín, myslím, že Josef, když se zmínil, že ho Václav Havel hrozně provokoval, když byl malý, že prý chodil v jakési snad dokonce svazácké uniformě, což Václav Havel bych jistě odpustil v jeho letech. A Mašíni si na něj počíhali a dali mu pár facek. Si v pozdomu děláme legraci, že to byla velmi zásadní políček, který Václav Havel možná nasměroval, možná naopak dál od právě cesty Bratislavy. Já to jenom říkám, je to legenda, kterou jsem Václava Havla přesně pobavil. Říkal, že si sice na ten políček nepamatuje, ale že ho to velice baví přemýšlet tímto způsobem nad dějinami. Snad jen právě na tomto si můžeme uvědomit, jak může jeden moment v lidském životě dramaticky změnit cestu jednoho člověka, nebo možná celé společnosti. Je to příběh i Karla Košvance, který prostě byl jedním momentem vyburcován, když viděl zástupy lidí, kteří kráčeli do konce tenečního tábora, ten zemina nebyl stejný utrpení těchto lidí a přispěl jim na pomoc. Paměť národa Kostelům je společenství lidí, které je poměrně rozsáhlé, v tuto chvíli sdružuje desítky organizací z celého světa, mimo je Nations.eu, což je internetová adresa, kam ukládají desítky organizací své nahrávky, své sbírky. Paměť národa si můžeme představit jako digitální internetový archiv, kam si může každý dokumentarista, který obchází staré lidi a natáčí vzpomínky, založit svůj vlastní depozitář, začít ukládat své sezbírané vzpomínky, fotografie, deníky, texty a jednotlivé nahrávky provazovat, odkazovat na další sbírky. To je velice zajímavé. Představme si, když bych se někdo z vás setkal s člověkem, který vypráví o sovětském hlavu, a
tak vám pravděpodobně přijdou tyto vzpomínky tak hrůzostrašné až k neuvěření. A protože přístup do sovětských archivů prakticky v tuto chvíli nemáme, do ruských, do velkých sovětských archivů prostě nemáme, pak jsme do jisté chvíli dokázali na vzpomínky lidí, kteří něco takového prožili. Jedna jediná výpověď z pohledu historika nic moc nemění, ale když máte stovky výpovědí těchto lidí, kteří přežili na sovětské lágry, v tu chvíli vám vystává obraz slovné hruzy. Proto je velice důležité, aby jednotliví dokumentaristé z celého světa shromažďující vzpomínky měli možnost navzájem tyto příběhy provazovat. Tak proto vznikla pamětka. Dávno předtím, než se otevřela tato úžasná možnost zpřístupňovat naše nahrávky a dokumentační sbírky na internetu, tak vznikla velice spontánní iniciativa novinářů, historiků, kteří byli tímto nápadem zasažení, kteří obcházeli staré lidi a natáčet jejich vzpomínky. Takže to sboru vzniklo velice spontánně. Tak bych řekl jednu historiku, která to provázela. Můj otec mě jednou požádal, abych vzal rozhlasový nahrávací přístroj a navštívil našeho souseda, Ludvíka Korče, protože se přihodila taková zvláštní událost příjemné večeři, kam byli naše rodiče pozváni. Ludvík Korč byl nejstarší celé rodiny, rodina se shromáždila, sousedé, představili jsme večeři a při té se příjemně konverzovalo. A tátu napadlo, že se Ludvíka zeptá, co vlastně dělal za druhé světové války, že musel zažít ty různé doby, tu různou dobu. A Ludvík Korč začal vyprávět neuvěřitelný příběh mladého člověka, který se narodil v na Těšínsku, dostal povolávací rozkaz do Wehrmachtu a byl pod pohruškou trestu smrti a prezidenci celé rodiny donucen nastoupit do nacistické armády. Vstupoval na východní frontu, kde se mu podařilo dezertovat za velmi divokých okolností. Utekl z jednotky právě při bombardování Oděsy a zraněn na noze se dobelhal do jednoho bunkru, kde se skrývaly stovky civilistů, prosil je, aby ho neukryli, byl však těmito lidmi vyhnán, že je bunkr plný a Ludvík zraněn se doplazil do jámy, kde ulehl a vysílením usnul a po několika hodinách se probral a bunkr zdále něco přes 700 metrů, aspoň tak mi to vyprávěl, tak u něm nezbylo vůbec nic, všichni lidé byli zavražděni. Posledně se byl tedy odeslán na dálný východ, do lágru Gulag, kde tedy přežil zhruba 6 let, když ho tedy Sověti pustili. Pak se šťastně vrátil a setkal se se svým bratrem Františkem, taktéž musel nastoupit do Wehrmachtu, ale byl zajat americkou armádou, že tyto dva bratři si vzájemně vyprávěli úžasné příběhy a Ludvíka, tuším v roce 1963-64, krátce předtím, než jeho bratr zemřel, tak si vzal diktafon a nahrál si vyprávění svého bratra, který nám teda poskytl. Proč o tom hovořím? Hovořím o tom, protože když Ludvík Korč začal vyprávět toho stolu, tak se jeho žena rozplakala a odešla do vedlejšího pokoje. Jeho dcera, jeho vnučka Ludvíka poslouchala s otevřenými ústy, protože vůbec netušili, co všechno jejich děda zažil. Pak se ptali někdo, proč si nám tohle nevypráví. A Ludvík pláčil, že někdy tušil, se on na to neptal. Toto se nám stává velice často v Kozberu, že se nám vzývají potomci, kteří nám vypráví své příběhy, že vůbec netušili, že děda bojoval na nějaké frontě, že byl v 50. letech vězněn v komunistických kriminálech. Jsou vděční, že u jejich
ustává toto několika hodinová vzpomínková nahrávka. Po zbylu si vytyčilo velice systematicky postupovat a nahrávat každého válečného veterána. To se stalo v roce 2001. Dostali jsme seznamy od Československé obce legionářské. Měli jsme něco přes 5000 jmen a skutečně se svým společenstvím přátel jsme si půjčili nahrávací aparáty z Českého rozhlasu a začali jsme o víkendech objíždět jedno jméno za druhým. Často se nám stávalo, že ti lidé už byli po smrti, často se nám stávalo, že ti lidé o zkušenostech nechtěli hovořit, protože také jméno nebylo ještě známé a za druhé mnozí prostě nechtěli vypravit hrůza, kterou byli za druhé světové války. Nicméně podařilo se nám zachytit něco přes 700 povědí válečných veteránů. V roce 2006 jsme s kolegou Armem Drdou vymysleli, že přesně tuto metodu, kterou jsme se postupně učili, která je ve světě známá pod velice nehezkým označením Moral History, že bychom měli implementovat i na další skupiny pamětníků, jako jsou lidé, kteří přežili koncentrační tábory, lidé, kteří bojovali v domácím odboji za druhé světové války, ale taktéž sbírat příběh z 50. let. A postupně, pochopitelně, jsme začali navštěvovat archivy, zvláště takže jsme zpracovávali příběhy z 50. let, tak v těch archivech jsme objevovali jména lidí, kteří spolupracovali se Státní bezpečností jako agenti nebo dokonce vyšetřovatelé a jako novináři jsme měli potřebu s těmito lidmi hovořit. A i na ty jsme tedy implementovali metodu oral history, tedy natáčeli jsme její vyprávění v celku, vždy si necháváme tolik času, kolik potřebuje vypravěč, aby vyprávěl svůj životní příběh. A nejsem si úplně jistý, jestli vás zajímají úplně všechny technické podrobnosti toho, jak samotné natáčení probíhá. Snad jednu jedinou poznámku, kromě toho, že redaktor, jak říkáme sběrači, musí si udělat tolik času, kolik potřebuje onen pamětník, což je zcela výjimečné. Málo který starý člověk se s něčím podobným dosud setkal, že by někdo naslouchal tak, kolik on potřebuje na svůj životní příběh. Ale úzus pozdorům je takový, že kromě samotného vyprávění sbíráme denníky, fotografie, další materiály do archivu a ptáme se lidí na nepříjemné věci, tedy na to, jak probíhalo vyšetřování, máme protokoly, které jsou podepsané těmi lidmi a podobně. To, co považuji za velice podstatné, je, aby naši sběrači přistupovali k každému člověku, k každému pamětníkovi celé individuálně, nesestavovali si nějaký muster otázek, ale byli připraveni naslouchat a rozvíjet jednotlivé epizody toho člověka, který vám vyprávěl. Samozřejmě samotné natáčení se neodehrává pouze při jednom setkání. S většinou pamětníků se setkáváme nejméně dvakrát. Kromě tohoto, že tady zbudujeme sbírku a vyspovídali jsme už téměř 4000 osobností, z jejich nahrávky, jejich příběhy jsme sepsali i s nahrávkou, co přístupnili na Pamět národa nebo Memory of Nations EU, tak je naší prací hledat formy, jak tyto příběhy vyprávět v této společnosti. Považujeme to za nesmírně podstatné, protože v tom spatřujeme jistou odpovědnost k té naší práci a k té sbírce, kterou budujeme. Takže kromě výstav, kromě komiksů, filmů, rozhlasových dokumentů, tak se snažíme oslovit mladší generaci například aplikací pro chytré telefony. To znamená, že příběh nasazujeme do elektronické mapy, velmi stručnou poutavou formou vyprávíme událost, která se odehrála na tom konkrétním místě s zvukovým klipem, vzpomínkou toho člověka, který nám o té události vyprávěl. Takže jsme zaplnili a postupně zaplňujeme celou republiku.
drobnými událostmi. Ta aplikace je velice zajímavá, protože procházíte tedy známá i místa, která vidíte běžně, tak vás telefon upozorní na to, že procházíte kolem místa, kde se odehrálo něco nesmírně zajímavého. To místo a pro vás začne znamenat něco víc. Další podstatnou rovinou naší práce je vzdělávání. Hledáme formy, jak tyto příběhy dostat do osnov základních a středních škol. Proto jsme před 2,5 lety přišli s projektem Příběhy našich sousedů, který v podstatě, jak už je řečeno, snaží nabídnout dětem onu metodu, kterou používáme my sami. To znamená, že na základních a středních školách vytváříme malé skupiny žáků, které naučíme tuto dokumentační metodu. Vybavíme je technikou, naučíme je skenovat, digitalizovat listinné fotografické materiály, filmové materiály, setkají se s pamětníkem a natočí jeho vyprávění. Dále pak se snaží zpracovat to příběh do nějakého útvaru. Někteří vytváří obrazové dokumenty, jiní kreslí komiks, anebo dělají různé textové reportáže. Na závěr pak mají děti takovou soutěž, která spočívá v tom, že to dítě, ta skupina dokumentaristů ze třídy mají za úkol během 3 minut zajímavým způsobem vyprávět příběh, který zdokumentovali, a odborná komise, odborná porota, složená z renomovaných dokumentaristů a ze známých osobností, pak ohodnotí nejlepší tým a děti pak dostanou krásné ceny, jako jsou třeba mobilní telefony a tablety. To, co děti v dnešní době samozřejmě chtějí. Mnozí lidé se nás často ptají, proč tuto práci děláme, v čem spočívá naše práce, proč máme se zajímat o vzpomínky našich rodičů. Žijeme teď a tady, žijeme v moderní, technicky vyspělé době, nikdo málo kdo pociťuje rozum nějakého válečného konfliktu, žijeme si spokojeně, válečné konflikty jsou poměrně daleko, i nakonec ta Ukrajina. Všechno toto jsou samozřejmě velice zdánlivé jistoty, které si lidé jaksi pouze iluzorně představují, že žije v naprosto klidné a bezpečné době. Stejně jako žili mnozí lidé za první republiky v této iluzi. Nicméně ta skutečná podstata paměti národa podle mého soudu spočívá ještě v něčem jiném. Dělám malinkou metaforu a tím skončíme. V druhé polovině 20. století napsal jeden německý filozof nesmírně pozoruhodnou knihu. Ten filozof se jmenuje Ende. Napsal knihu, která se jmenuje Nikdy nekončící příběh. Možná znáte jako dětskou pohádku, kterou potom nafilmovali, ale odkazují spíše na tu knížku, která je nesmírně poutavá a moudrá. Hlavní hrdina prožívá úžasné dobrodružství s malým hrdinou z říše fantazie a jde o to, že najednou pocítí jisté volání toho hlavního hrdiny, aby to, co prožívá, skutečně implementoval do svého života. Všechno to hrdinství, aby se mu stalo přítomným v jeho životě. On samozřejmě v tom reálném, skutečném životě je slabý, tlustý, malý, zdánlivě bezmocný. Úžasná chvíle, kdy se dostane do této fantazie, není boj s nějakou obludou, kde by měl přemoci, ale je to velice zdánlivě jednoduchá zkouška. Má se podívat sám na sebe do kouzelného zrcadla, které mu ukáže, jaký skutečně je. V té knize se píše, že hrdina spatří zbabělce. Každý uvidí někoho, koho si vlastně vůbec nepředstavoval. A odvážně se podívat sám na sebe je právě ta zkouška, která člověka vtáhne do té kouzelné říše, plné dobrodružství a velkých činů. A já se domnívám, že paměť národa vlastně není jen mozaika, která by vám zobrazovala moderní dějiny. Jistě můžete zkoumat moderní dějiny skrze příběhy lidí, kteří prožili 20. století. Ale můžete také nalézt v těch příbězích zrcadlo, protože každý příběh se vás ptá, protože přistupujete k ním otevřeně, bez
žádné ideologie, asi s tou dávkou dobrodružství, tak se vás každý příběh zeptá, jak byste se zachoval vy. A to je důležité si umět odpovědět, nacházet ty velké, krásné, úžasné činy, které by nás mohly inspirovat pro náš osobní život. Děkuji vám za pozornost. Tak já děkuji panu Kroubovi, to je velice zajímavé a opravdu to, co dělá, je zásluženě, protože jediná věc, která nás nějakým způsobem spojuje s tím strašným, co se stalo, ačkoliv se na to za daleké, je právě ta paměť. A kdybychom ji ztratili, kdyby nebyla zaznamenána, kdyby nebyla nějak uchovaná, tak za chvíli to, co se stalo, jako kdyby se ztratilo úplně. A možná, že by to potom na nás působilo jako nějaký ty napoleonské války nebo něco ještě další, staršího, které na nás už nemá takový vliv a už to necítíme blízko. Tak právě proto si myslím, že to je tak zaslužený a jsem rád, že pan Krupa si udělal čas pro nás. Tak a pokračujeme dále v programu.